Dostali jsme pozvánku od Aidy, aby jsme přijeli do výcvikového centra, odkud jsme měli letět na planetu G115. Přijeli jsme do výcvikového centra, tam jsme postoupili testy a potom nás hodili do dekontaminační komory. Další! No, takto nepřipraveného adepta jsem ještě neviděl! To nikdy nezkoušejte tohleto! Takže vážená posádko, mám pro vás největší dárek v vašem životě, a to ten, že vypnu tuto hudbu. Potom jsme nasedli do rakety se zavázanýma očima, kterou jsme doletěli na planetu G115, kde nás čekal Aida. Jelikož jsme zapomněli teleportační zařízení, tak jsme museli pěšky projít přes pásmo, kde na nás číhali mutanti doktora Kyberia, ale aby nás nemohli zničit, tak jsme museli jít po dvojicích svázaní speciálníma řetízkama. No time for losers, cause we are the champions. Kikiriki, kikiriki, kikiriki. Prošli jsme strastiplnou cestou přes pásmo, ale nakonec jsme naštěstí došli do místní základny, kde byl hlášen velký problém. We are the champions, my friends. Jak jsme dorazili na základnu, tak jsme zjistili, že tady bliká červené tlačítko a díky Aidově Matildě jsme zjistili, jak tuto chybu opravit. Stačilo ho vypnout a zapnout. Mé jméno je Matilda a jsem tu pro vás. Jak vám mohu pomoci? Tu svítí světlo. Co máme dělat? Zkoušeli jste to vypnout a zapnout. Podle dostupných dat došlo k opravě závady a systém je opět plně funkční. Zdálo se, že je všechno vyřešeno, ale ráno ti, co se teleportovali, oslepli. Matilda nám naštěstí poradila, že máme jít na nejbližší vysílač, aby jsme jim pomohli. Pokud trváte na zachování životních funkcí uhlíkových jednotek a jejich fotosenzorů, Prosím pěkně, vám doporučuji eliminovat holovirus silným výbojem vysílacího zařízení. Se slepými vedoucími jsme namířili na vysílač Královec, kde byla úplně blbá obsluha. Máme v vás plnou důvěru, holky. Tak jako vypadá to, že tam ten most moc nedrží a tady je jako, jo, ale tady jako nedrží. Ale jsme dobří, jsme v půlce kopce, že? Nevím, kde jste, ale jsme mistři. Dobré ráno. Výborně. Ráno. Hovoří k vám staniční počítač Houlí. Nejvyspělejší umělá inteligence všech dob. Ne, dlouhej Q je 6000. Jak ví, já mohu pomoci? Proto jsme připojili Matildu, převzala kontrolu nad všemi systémy, provedla kontrolu nebezpečí pro planetu Zemi, nakonec vyhodnotila, největším nebezpečím jsou lidi, namířila raketu na Zemi a spustila odpočet 2000 hodin.
k ničemu nás nepustila, teleportovala nás na planetu Zemi. Operační systém Holy byl umístěn dle standardního postupu do koše. Zničení Země v důsledku nervalého, neudržitelného, neekologického chování člověka. Pravděpodobnost 1:1,1, tedy téměř 100%. S ohledem na zmíněné výsledky přehodnocuji obrannou strategii planety Země. Přesměrovávám rakety na Zemi za účelem eliminace nejpravděpodobnějších hrozby lidí. Přesouvám raketu do startovní pozice. To je nějaký vtip. Abort mission! Bude připraveno přesně za 2000 hodin. 2000 hodin, máme. Za 2001 hodin bude hrozba pozemšťané zcela eliminována. Prosím. Pozemšťané? Neumí česky, ne? Zruš misi. Vážení pozemšťané, a přeji vám příjemný návrat domů. Zpět. Díky tomuto zjištění společnost naša připravuje novou misi na záchranu planety Země. Nová posádka bude vyslána na G115 přesně 289 hodin před odpalem rakety. Na tuto misi potřebujeme statečné astronauty, proto potřebujeme právě tebe. Pokud jste to nepochopili, zde je naše planeta, zde je G115. Raketa. Bum! Ale to my nechceme. Ne.